chlupatý ovoce. Tomu se říká kiwi. Aha. Hele, brácho, něco pro ňupíka. Kytej. Brambory, moje nejoblíbenější potravina. Brácho, co jsme si řekli? Tady máš jednu bramburku a buď dobrý, buď dobrý. Buď dobrý. A co tyhle všechny, to tady jako necháme? To tady necháme, to tady necháme. Epo. Co to tady dělá? Super. Každý jeden, jeden. Jak? Čím na to? To je hezký. To si děláš srandu? A koukejte, tady jsou komety. Co? Wow, to chci.